V první řadě moje rozhodnutí ovlivnily pozitivní reference již od úspěšných absolventů, v druhé řadě jsem si srovnala konkurenční nabídku, která pro mě nebyla tak příznivá a tudíž institut CEMI pro mě byla jasná volba. U studia na CEMI oceňuji hlavně jeho časovou flexibilitu, kdy si každý student může zvolit dobu a den v týdnu, kdy se chce studiu věnovat. Největší přínos studia na CEMI vidím v možnosti osobního rozvoje. Jelikož sama nepracuji na žádné manažerské pozici, nebylo po mně manažerské vzdělání vyžadováno. Takže pro mě toto rozhodnutí zvolit studium bylo spíše osobní volbou. Za mě rozhodně investice do vzdělání ano. Je to jedno, jakou formu každý zvolí. Rozhodně bych za sebe studium doporučila ostatním studentům, již jsem i tak provedla a mám velkou radost, že pár mých přátel se již na studium na CEMI přihlásilo.